Já jsem nejenom hráči přistupujou, ale i hlasatelé. Jsou tady, ale tam jsou ty dva mistři světa v tom, ani to paní. To jméno, jak jsi jmenoval, tak to je mysl toho, protože vím, že takový jméno tam byl. Který? Jmenoval za kvíl, kolku, kalbáč nebo. Ne? Hele, my máme. Mládežníci budou tady, jo? Hlavně, když ty vyrazíš, tak jenom zůstane. A to nejsem trenér, to říká jako... A mladé minule střídá, to mi tady bate, ten kluk tady. A mi radši jde pořádný fotbal, no, to je ale opravdu tak se po stolu proti Zinku neviděl hrát, to tam kluk dá gól ze 30 metrů jako stolu proti Zinku. Takže Žiži už nedá, nebo jedna takhle. My jsme vedli a byli jako lepší po stolu proti Zinku. Ne, já myslím jako, že tam prohráli. 100%. To jsem už byl tady, ty už jsi byl tady. No, já jsem... Ty už stále naši blofa. No, jasně. Po tom zápase jsem to zašel. Ale jako na podzim už. Já tady byl 7 let. Tak ty jsi tady byl celý sezónu. Já jsem tady byl 7 let, pak jsem přišel i David. No, on jsi tady nebyl, když se to hlásil. Ne. To jsi mi uváděl, mě jsi ještě uváděl v postolu pro tebe. Děnek, no, a jako... Pak jsem přišel David, ten tady hrál, přišel z městu. Pak jsem šel do posloucha. Tam se jich ještě splete v tom. Pojďme. U toho mostu. Říkte malý beton, vole. My tam prohrávají 2-0 a ty ještě tři měli. A ještě jsme pak vyhrávě. Tak koučuju. Dobře, dobře. Kalby, Martin! Ještě klid, ještě počkej. Tady Martin není to nevěděl. Pojď k sobě už, Kalby, dělej. Pele, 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 pele! Pele! To není ono. Raj, leď si nahoru! Jednoduše, tady byl volnej, škoda! To byla škoda. Ještě je červej, To byl zrovna ten z té Prahy, z Děnku. Devítka. Otoč! Jirko, sám! Do těla! Tam je otoč! Pětka. Otoč! Jedem! Rutek! Honzo, musím zavolat tady k tobě, tady máš... No, tady jsou tři. Toto. On poslouchá, Dima. Děnku, tabule nejde. Já vím. Bude rozbitá, jo?
něco tam je blbýho, protože si umyl dráty. Vy máte tam blbý. Tam to je škoda. Měří to někdo? Posuň! Posuň se, kde si chce, kam by sám. Já jsem to vůbec neto, neto, teď jde mi. Dobře, pojď, pojď, zařem to! Jsi mířil a pojď. Pelí, motoce, pelí! Kubo, mezi ně! Halo, Jirka! Já vždycky koukám, koukám se tomu hodnotu. Asi začali, přesně vědí, no. Začí, začí. Jich, ten minut jede. Dobře, pojď ven, pojď ven! Pojď, pojď! Pojď mu, na vás! Jsi stejný než to! Lajna, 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 jak si lajna! Ta tam prohrává. Matěj, Mačo! Hada, pojď ven! Vytáhni to! Hada, nejde! Pojď ven! Voda! Hati! Málo! Ty říkám, že nedá hrát, ty vole. To je beton, jak svině. Pojď, pojď, pojď! Když ho kopí, tak to padlo do brány. Hej, Janči! Kam vyhraj! Ty vole! Pojď hlavná! Ty! Hej, kurva! Jsem ho dobře musel vzít. Nebo vy jsi ho sedl, tady si to mě říkají, ty vole. Kdo by to chce, musí mě vidět, ale vůbec. Jirko, Uli, je tam můj doteky. Jirko, užej. Výborně, vole. Ahoj. Pentinko. Jo, ty těží tam se. Pořádně, jak si oba, jo? Pojď, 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 poj
Romane! Roman! Roman, Roman! Pojďte slápnem, slápnem! Hej, pojď ven! Sobě jako roh! Sezdí to nej, sezdí! Romane, Romane! Romane, podívejte se, vyberte se. Ještě, dobrý. Začítá, máte za sebou. Ale nahoru! Špatně. Pojď do hlavy, pojď do první. Podskoč. Pojď mu ty, pojď. A kam to pojď, pojď to ven, ven. Já to špatně zase zádu. Pojď za ní znova. Do strany. Ven. Otoč! Vystup na něj, vystup! Dobře, ještě znova! Máme točku! Galby, Juni, nemůžete být jeden na jednoho, tak si tam stát. On může, tak si stáhněte lokaje, je to tady se hraje, tam nejsem na druhé straně nebezpečný. Tady nesmím být sám. Ale já skáču za první míč.
Držte ten kruh, držte! Nezalejzej! Dobrý balón, dobrý! Dobře, dobře! Luny, pojďte ven! Luny, ven! Pojď dopředu! Vyprav si to, počkej! Dovejte! Hezkej kluci, hezký gol. Dine, musíte být furt na dva. 17. minutě domácí pokud má vedení. Bránku zaznamenal hráč číslo 9, Lička František. Stav utkání, chtěl bychom na jednota se pod Dolušice, FK Voutek 1-0. Jdeme, pojďme, jdeme! Třináctá minuta, já jsem řekl. 17. To je dobrý, to je dobrý. Kládna balón! Znova! Dobře! Vinas, víc, víc, máš tam Matěje, tak se posun na střed. Máš jiná? On teď zase dva, ale jdu jistě. Jo, jo. Kuky! Kuky, colej! Hej! Kuky, dáme to, pojďte hrát! Házej jistý, Kuky! Lexi, posun se tam, on to nehodí na beka. Hraj. Hej, Fando! Já, pouštěj, pouštěj! Matěj, tady se tak, tak. Ale ona jo! Juni, zajištěný! Čína, hej, zase, hej! Čuka je pryč. Jo? Nádám, hej, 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 Pojď tady na vaše! Pošli mu to! Pojď mu to! Nebo honí, jak to šáhne. Můžeš, můžeš! Bez faulu! Bez to ti říct! Bez to Sam fanoušek, sám úplně! Můžeš posunout do minu. Hej, do minu!
Pojď ven, pojď ven! Pojď, Franta! Pojď ven! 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 Já volám, sedí mimo, on to on asi nakouká na Angličku, takže já ti na poloče zavolám, Lukáš. Hej, ta se špatně, Kalby, posuň se, Ginas na hráče. Tak. Stoj. Pojď, jak se asi popere. Pojď za něj, Kubo. Daj, Gina! Gina, zlajina, zlajina. Jito! Gino! Tam jde Matěj, ty couvej! Kostel proti mu prodávej dva růla. Jak si? Trošku níž. Pojdeme tam! Couvej, couvej! Stáno! Pes! Jak si! Jak si, pojď to na tebe. Zinku, kolikátá? Dobře, Míro. Honzíku, dobře. Hostující mužstvo vyrovnává, branku zaznamená hráč číslo 10, Heinz Miroslav ve 20. minutě. Stav utkání Sokol Domoušice FK Vroutek 1-1. Dinku, kopa kouří hlavou, pěkný. Sprtý prohrávají 2-0, bylinou. Do prtiu. Bylinou. Dinko, putí, vole! Děnku, 23. Já, to je jedno asi, to je jedno, ne. Tak 23 dáme. 23. Děkuju.
23. minutě se domácí vyspoklí má vedení. Branko se znamenal 23. minutě. Hráč číslo 14. Junek Martin, stav utkání, těho výkupná je na to, se podlou Bošice, FK Loutek, 2, 1. 10 minut a spol. Jdeme, chlapi, jdeme! Slova, nevadí! Dobře, Pavle. Teď na balon tlak trošku. Dobře. Dobře, Kalby, dobře. Urval to. Zase ty jo, oni to hrajou všechno. Pojďme do záhrady! Sedem všechno. To kopou do křídel. Stáhněte to. Všechno jde do středu. Franta, jo, Franta. Tlačit ven! Ten dezvěk, když nejde to, to ví kolik je minuta. Tabule nejde. Pojďme, dáme, pojďme! Dola! Pojďme tam, pojďme! Pojďme, Kubo, vyšel taky! Pojď tady hrát! Hej, tady hrát! Musíš zavírat někdo! Ty to slyšel! Ani ten hlavní to dáme taky neukazoval penaltu, to tady je ten má. No, je to tvoje bob? Tam letělo na tělo ty vole, on získá, běží aktivně, vole, na penalt. Hej. Ne, nechoď tam, pojď, jdeme znova. Ale musí. Vole, proč? Ne, proč tam nejdeš do... Sám! Hej, exi, balón, exi, balón! Pomalý, rychlej, teď jdete v oba, ty vole. Tino, ty drž lajnu, se tady do toho necpi. Tino, hraš beka! Bez, hoši bez! Tak,
Otoč, druhý, otoč! Hoši, ale pojďte se na mě! Oj, doplně! Ale Frank! Zadu! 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 To nebylo nic, jo? Zbytečně řval. Halo, kartu odjistuje. Matěj, poslední, jo? Pojď do zdi! Hej, čtyři do zdi! Jdeme tam, pojď, kudy, jdeme, dobíháme. Exi, Exi, teď jdi na vápno, na modras. Pojď si ve zdi. Domino, Domino, Domino! Zacouvej mezi stopery, tam jich je málo. Ale treba kredu. Počkej si na vodra. Vzal Jáva, vystoupený, výborně. Pojď mě prolož. Dlouhej, Matěj, jak jsi? Tam to, pojď ale před, ne! Otoč, jo, otoč! Ano! Pojď sám! Tak to rejku, prdele! Žina, furt se jde, Žina, ne! To můžeš zacouvat, to půjde krátký. Dominik, jo, hlavu, zajištění. Hokaj, hokaj, pojď blíž, tam ti to kuky pokryje. Dobrej, dobrej. Jo! Jo! Nenech otočit, čo bude, máme vůbec bodhat na balón, tyho. Ne, pro sebe, to je ono. Ne! Když to jde od modrýho, jak může být offside? Od modrýho, a čumíš tam je ztráty. By mě zajímalo. Od kdy? Posledně nepřiznám. Jirko, počkej na modrý. Jdu na Uru. Jdeme na Uruši. Pojď, pojď do tvého. Jeden, jeden, Domino. Ven, Juni, Juni. Jo, vystuj. Tak. Za to slaďte, Dino, můžeš hrát. Pojď, můžeš. Měj si to, pojď zpátky! Gina, Gina! Jo, na co tam stojí? Dal byste jeden na jednoho zase. Dimo, Dimo! Dima, co v něj? Samo, nech! Lokaj tady bude. Ještě za něj, ale horší za Fandu. Pojď. Ale tak se tam... Tyvo, to jsou odpočky. Nedlejna, nedlejna! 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 Nedlejna!
Pojdu. Tři balón. To máme za pojď. Vedru chce sebe odpočívat. Hned to nerozehrávejte, když nejste připravení. Tam takové okraje, že tím u toho. Matěj, navažte. Bez spolu, bez spolu. Pojď na svý, hej! Pojď na svý, pojď! Bravo, pojď to tam, prosím. Pojdej, kopni balón. Teď pojďte, jo, mila. Ještě zase Jirka, hlava, srovnaný. Kalvej, kde seš? Pojď s Junim do lajny, Čína, Slokaj, blíž. Ne! Tělo ty vodou a vypadne. On tam pohodí. Ve 35. minutě domácí výšel na 3-1, branku zaznamenal hráč číslo 11, Exner Pavel. Stav utkání, Sokol Domoušice, FK Loutek, 3-1. Máme zde čtvrtou branku hostující síti. Branku zaznamenal ve 37. minutě hráč číslo 9, Liška František. Stav utkání Sokol Domoušice FK Vroutek 4-1. To bylo ale hezký. Jdem oši, ale jdem! Děkuju, ale tady to bylo hezký. Tady pomohl, hele, tady byla jasná ruka, to je zločinné stále toho, ty do prdele. Tak to tady zločina. Tak, hlas, Matěj, tak to pojď, pojď, pojď. Podívej, na oce. Tak už jste kartu, ale. Kartele, ty, klišou, ne, zastane. To bych na to jednou metru, ty vole. Ten si může dělat teď, že jo? To je vedoucí mužstva, kartele. Hej, moši, hrám. Klidu, Matěj.
Času. Ale pojď tam! Ale tak si to seber, kurva! To třikrát skočí na zem a pak se rozběhnu! Ten tam, vole, on místo a vyšel píči, jak zacůvá do brány, ty vole. Pojď zase, ven, ven k sobě, blíž! Píči, tady to chce. Pojď tam, ale pojď, dobrý. Po zebe, hráče. Pojď, jiná, pojď, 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 hej, kuky! Pojď, hej, Duny, drž ten kruh, kruh! Franto, teďka za couvej, pomoci tam. Poletí to do vápna. Dino, couvej! Lajnek, Matě! Moje lajna,
Ale pane, to Roma, Roma, ty. Za peníze jak si střed, kurva! Hlídáš balón! Já! Pojďme! Nedej to! Kuky je tam! Ale hezký fotbal. Příště to nej zase, vole, příště jde ty, vole, kartuna, příště, jako to říkáš tady bůh. To byl šlapák, tady to bylo. On tam má to osejný, že se mnou? Vůbec nevím, že to bylo. To jsou výsledky, že každý zápas jiný, ale nejenom tam vyhraje Česku, má dole. To jsou výsledky, a co jde? Jo. To je to, to je jeden zema. Jirka si veme, tak se posuňte. Hej, křiž, ho mě ještě. Příště, příště. Klidně s touhle máte. A přijde. Pojď, Jirko, nech si zase si zapíše někde blbě. Říkám, že budeš ve středu teď, Franta chybí. Kurva střílej! Tam je nikdo volno. Hatěj! Hatěj! Vem si brejdova do sebe, pro sebe. Zkus rotočit, mu to ruku, to neviděl. Na ruku si to sám sobě. A některý to nepískej, kurva. Kde budeš? Jo. Ne, to nemusí. Když to je na sebe, tak ne. Já potřebuji, aby si mi zapnul na mobilu stopku. Jo, jo, jo.